Ahoj, lidé dobří. Máme 22. prosince. A v minutince název dnešního zamyšlení je rozjímání. Ze všeho, co koná osoba Bohu zasvěcená, je nejdůležitější modlitba a z modliteb rozjímání. Ono nás uvádí do tajemství Boha a života. Umožňuje sebepoznání, objeví nebezpečí, ukáže cíle a prostředky k ním. Je lékem na nervy, usměrněním celé bytosti. Sestra Nehruova Krišna píše, jak jí radil myslitel Gopal. Tvrdil mi, že jsem na Indku příliš neklidná a že bych měla denně ráno sedět a půl hodiny meditovat, abych získala vnitřní rovnováhu a klid. Svatý Bernard píše Eugénovi III., svému bývalému žáku, jsi papež, jsi nejvyšší, ale jsi ubohý popel. Čím tu propast překleneš? Ctností. A jak si osvojíš ctnost? Rozjímáním. Pověz mi, jak rozjímáš, a já ti řeknu, jak vypadá tvůj vnitřní život, jakou cenu má celý tvůj život a jaká naděje ti svítá do věčnosti. Vše dobré nám přichází od rozjímavé modlitby. Již jsme na cestě k jesličkám. Tam lze zakusit pravou sladkost rozjímání.